tohle jsou ty nejšílenější Minecraft momenty, co jsem na YouTube našel. Děkuju za video. Tady je Enderman. Ono zabil, OK, dostal Enderperlu. A co s ním bude dělat? Co s ním bude dělat? Co s ním má v plánu? Ta žába jí sežrala? What? A... ono ho to prdlo do žaludku. On je v jejím žaludku, tak to je mega divný, jak jsi tam jako vlezl, pro boha. Má name tag, jak ho přejmenuje, Dinnerbone. OK. Co s tím bude dělat? Kam to dá? Jo. On obrátil svět vzhůru nohama? Takhle to nefunguje, si myslím, to je nesmyslné. Dinnerbone funguje jenom na mobil, lidi. Tady má loď, co s tou lodí bude dělat? Dají do vody, kam jako jede? Kam má namířeno? Dali jejímu kámošovi. Kam půjdou? On tu loď sežral? On se proměnil v loď? What? Koukněte se, jak vypadá, to je mega divný. To vypadá jako Steve loď, pro boha. Tak tohle jsem snad nikdy neviděl, to je mega sas. A funguje úplně jako normální loď. Možná je trošku prostornější. Jaký má obličej, pro boha, to je tak divný. To je tak divný. Kdo to vymyslel? Kdo? Myslíte, že by to šlo třeba i s mým skinem? To by bylo docela hodně cool, ne? To je panda. Asi jde tu pandu nakrmit. Nakrm pandu, kámo. Nakrmí, jo, panda má hlad. Už žere bambus. Mňam, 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 láduje se. Co dělá? Ona udělala kotoul? OK, ona ho převálcovala. Kámo, zvedneš se, nebo tě rozdrtila? On je z něj placka. Tak vemte si, jak je panda těžká, jo. Pandy jsou mega těžký, takže se ani nedivím, že ho takhle rozdrtila. Co ty máme dál? Je někde v kejvce. Co hledáš, kámo? Asi hledáš irony nebo diamanty, typuju. Ta kejvka je fakt jako taková dost temná. Diamanty, nice! Našel si je, parádička. Tak je vykop, ne? Vykop je. Ne, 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 on má dřevěný krumpáč. Kámo, hned přestaň. Když to teď vykopeš, tak ti z toho nic nedropne a ty diamanty prostě ztratíš. Takže hned přestaň, jo. A vem si nějaký normální krumpáč. Ironovej, ten by byl ideální. Hlavně, ať to nekope. To je. What? On to pak zabil stone mečem, jak měl zabít diamond oréčko, co to je za nesmysl? To přece nejde zabít, to je oréčko, to není mob. Co dělají tady? Farmaří. Dá tam bone meal, aby to vyrostlo, to neroste, to je nějaký zabu... What? What? Jak to, že to roste probát do šířky, to by mělo vyrůst, jako by se to proměnit na obilí. A ne se to takhle zvětšovat, to je divný. Koukněte se na to. Co s tím je? Co to je? Tak to vykop, co se stane? No, on to nevykopal, škoda. Teď je znova v kejvce, asi hledá další diamanty, nebo možná emeraldy, jo? Ty jsou taky mega vzácný. Má další diamanty, let's go! Pojď je vytěžit, kámo. Ajaj. Ajaj, on ti to ukradne, co? On ti to jde ukrást, si myslím. Má vodu asi, aby se k tomu dostal. Ne, on to vypil. On to vypil, dal vodu na sebe. A pak může chodit po lávě. Ne, on se proměnil v obsidian a... klesne pod lávu? Tak tohle jsem fakt nečekal, že se stane. Tady je nějaký generátor. Co udělá ten týpek? Co udělá? On ho vytrolí nějak bez tak, že? On mu za tu lávu. Proč mu to bereš? On si tam prostě kope stony. Má tam generátor, ty takhle vytrolíš. Proč jsi tak zlej? Chovej se jako kámoš, ne? Proč to dělá? To nechápu. Co dělá to elko jako? Dá tam lávu. Co to udělá? To promění asi tu vodu, ne? Jakože v cobblestone. What? To je jeden obří cobblestone? Koukněte se, jak to vypadá, to vypadá mega nechutně, to je prostě jeden obří cobblestone přes celý jezero. Jo, nechápu, jak tohle vzniklo, ale je to divný. Jak to dělá, pro boha? Co bude dělat teď? OK, já si to nevytěžím, já doufám, že to půjde vytěžit třeba, to je bylo vtipný. Tady máme fantoma. Fantom letí dolů. Pozor, on ho chce ostříhat, fantom nejde ostříhat. OK, tak jde. Tak jde, dobře, mýlil jsem se, asi nejsem ještě takový profík v Minecraftu, jak jsem si myslel. Fantom jde ostříhat, jo. Je to divný, ale jde to. Tady je pes, on obarví psa? On obarví vodítko, OK. To je duhový, nebo? On prostě obarvil vodítko, ještě červená. Ten pes je červený? To vypadá divně. Fuj, taky obsa bych fakt nechtěl, lidi. Někomu z vás se jako líbí, nebo já si myslím, že ne, červený pes vypadá divně. Co to dělá? Má skočit do vody? To snad zvládneš, ne? Doufám, že neumřeš. On si tam dá loď? Ten týpek mu to vzal, jede dolů. What? Jak je tohle možný? Jak to, že jako jede dopředu? Tam není žádná trať. Kam kope? On kope dolů?
To nedělej, já slyším lávu, kámo. Nekopej dolů. Já slyším lávu, dávej si bacha. O můj bože, on spadne do lávy. On spadne do lávy. What? Počkat, tam byla prostě obrácená gravitace, co to je za nesmysl? Tady je láva, nedávej tam tu loď, to zhoří. No, jak jsem říkal. Přesně jak jsem říkal, to je jasný, že to zhoří. Loď vždycky zhoří, když jí dáš na lávu. Co dělá, on si staví nějakou trať? Jeho loď, jako já chápu, že ta loď asi funguje, protože je z netrovýho dřeva. Co máme tady? Asi něco hledá, co hledá? Co hledáš? Diamanty, ne asi. Prasne ti krumpáč za chvíli, kámo. Praskne ti krump. Za 3, 2, 1, teď už ti praskne, už ti prasknul. Co bude dělat teď? Jde nakonec, to je mega dlouhá, to je Herobrine. Co bude dělat? No, já bych jako na jeho místě taky zdrhal. Tady jsou krávy. Dinnerbone. OK, jde zhůru nohama. Na to to nebude fungo... What? Ono to funguje na hráče? To se mi nějak nezdá. Proč těžíš bedrock? Ještě k tomu... Proč to děláš? Dobře víš, že to nevykopeš. Dobře víš, že to nejde vykopat. On má... What? On to prostě vykopal dřevěným krumpem. Co tady máme? To má namířeno. OK, podojil krávu. Má mlíko konečně, paráda. Mlíko se přece nedá vylít, ne lidi, co to je za nesmysl? A teď můžete vidět, jak je to prostě vylitý, jo. To vypadá jako voda, ale akorát bílý. Do toho bych se asi šel vykoupat. Co tady máme teď? Cobblestone. Co to je za týpka? Co to je za skin? Docela creepy, abych řekl pravdu, jo. Připadá mi trošku děsi. On je tam dvakrát? Jak je tam dvakrát jeden hráč? To není možný přece, aby byli dva hráči se stejným nickem naraz na serveru, ne? Co máme tady? Nese někam obraz, dá to tady dozadu. Má tam nějaký obrázek, OK. Co s tím budeš dělat? On tomu Vitrovi nasadil hlavu? On ho to oživilo? Jak je možný, že toho Vitra oživil z obrazu, pro boha? Co se děje tady? To je jako nějaká bejska, jo? Vypadá docela dost cool, docela dost zabezpečeně, co si budem. Tam bych se fakt nebál, že se mi něco stane. Jo, prostě chrání ho creepři, chrání ho iron golemové, má tam lávu, je to zabezpečený lávou, to je prostě to nejlepší zabezpečení, co si můžete přát. Jak se tam ten creeper dostal? Jak se tam jako dostal? Ono asi zabije lidi, nechápu, jak se mu tam povedlo dostat přes tu lávu a přes ty iron golemy. Možná tam bylo tmavý místo, kde se spavnul. Koukněte se, on prostě kope. Co se jako stane, tak zákeřnýho? Co se jako stane? Tam není nic divnýho, tam je Herobrine. OK, on před ním zdrhá pryč. Oh no! To je asi speedrun, že má utéct před Herobrinem, už to chápu. Spadl do lávy, máš fire resist, máš fire resist! O můj bože. On musí utéct před Herobrinem, koukněte se, jak se potí. I když to je fake, ta kamera asi. Má diamanty. Wow, a spadl, to je hodně velký štěstí, že to bylo zrovna aktivovaný a že ten portál byl pod diamantama. Není to fake? To vypadá mega fakeově, ale já ne, jestli bych tomu věřil. Co udělá teď? Pořád po něm jde Herobrine, jo, varuju vás, pořád po něm jde Herobrine. Co ten týpek jako dělá, on vypadá fakt divně. A pořád po něm jde Herobrine, takže bych se na jeho místě dost bál. Vystaví se nahoru. Ten týpek je úplně šílený. Co to je za nuba, ne, on ho shodil dolů. Dokáže se nějak zachránit, nebo ne, bych byl docela naštvaný, kdyby se mi tohle stalo. Vypadá to, že padá dolů, on zemře. On se naštval a rozmlátil asi počítač. Protože je hodně naštvaný, že se mu to nepovedlo. Co dělá? Koukněte se, co dělá. On si prostě jde udělat nějaký těsto? Co to je za nesmysl? Takhle to nemá šanci nikdy dohrát. Klikněte dole na tlačítko lajku a kupte si můj boží merch.